Dobrý den, vítám vás u magazínu ze Zlínského kraje. Nové prostory pro technický výcvik budoucích strojařů otevřely tento týden ve Zlíně. Zdejší střední průmyslová škola tak bude moci přijímat větší počet studentů, o které je v poslední době na trhu práce zájem. Prostory střední průmyslové školy polytechnické už byly malé a nedovolily přijímat ročně více žáků. Poptávka po strojařích přitom roste. Partnerská firma zdejší průmyslovky proto uvolnila část svých výrobních prostor v 71. budově Svitovského areálu a vybudovala zde moderní zázemí pro odborný výcvik. Tady probíhá odborný výcvik úplně od začátku a je to základní zámečnický výcvik v té části za mnou a tady, kde stojíme, má probíhat nebo probíhá základní strojní výcvik. To znamená, máme tady soustruhy klasické, máme frézky tady, máme tady základní brusky. Nově otevřená dílna bude ale v nejbližší době vybavena i výpočetní technikou a číslicově řízenou frézkou. Nové zázemí pro strojní výcvik se tak zařadí mezi nejlepší zařízení v republice. Celkové náklady na vybudování nových prostor dosáhly 8 milionů korun. Nicméně nehleděli jsme na celkové náklady, je to otázka perspektivy a budoucnosti firmy, nejenom naší, ale celého strojírenství kolem Zlína nebo ve Zlíně. Přiznám se, že jako radní pro školství jsem nadšen, protože tady ta spolupráce ukazuje, jak by mělo střední školství ve Zlínském kraji vypadat třeba za 5 let u každé školy, u každé střední školy. Řešením do budoucna je právě spolupráce firem a rodičů a případně jednotlivých škol. Díky novým výukovým dílnám se letos podaří střední průmyslové škole polytechnické ve Zlíně přijmout do prvních ročníků 120 budoucích strojařů. V Otrokovicích soutěžili žáci odborných škol z celého kraje o titul nejlepšího instalatéra. Ti úspěšní postoupili do celostátního klání, které se uskuteční v Brně. Soutěž o nejlepší instalatéry středních odborných škol slaví letos už 20. ročník. Více než 15 let je měření dovedností středoškoláků sledováno i cechem českých topenářů a instalatérů. Ti hodnotí i výsledky střední průmyslové školy v Otrokovicích. V rámci tady tohoto hodnocení náš Zlínský kraj je celkově na 3. místě v celé republice a naše škola se umisťuje dlouhodobě na krásném 5. místě. Každá škola vysílá do soutěže 2 nejlepší instalatéry z 3. ročníků, ti ale musí uspět už ve školních kolech. V krajském klání je pak čeká hned několik disciplín. Mají 2 okruhy, je to teoretická část a praktická část. V teoretické části musí dokázat znalosti v oblasti instalatérství, ústředního vytápění, plynárenství a bezpečnosti práce. A v odborné části praktické musí ukázat dovednosti v svařování plastu, svařování plamenem, pájení měděných trub, kompletaci zařizovacích předmětů, závěsného WC, montáž umývadla. Na splnění každého úkolu mají soutěžící přesně 55 minut. Výkony pak hodnotí porota složená z odborníků vybraných organizátorem soutěže a zástupci cechu topenářů a instalatérů. Práce žáků musí být precizní, hodnocení porotců je přísné a disciplíny nejsou vůbec jednoduché. Co je nejtěžší pro vás třeba? Pro mě asi ocel. Bylo nejtěžší. Vítězem letošního krajského kola se nakonec stal Tomáš Divila ze střední průmyslové školy Otrokovice. Ten také přímo postoupí do celostátního finále. Losem na takzvanou divokou kartu se národního klání může zúčastnit i druhý v pořadí Karel Sulař ze střední odborné školy Slavičín nebo třetí David Brauner z Otrokovické průmyslovky. Celostátní kolo se bude konat v dubnu v rámci stavebního veletrhu v Brně. Krajská galerie ve Zlíně vystavuje díla Antonína Sládka. Návštěvníci mají ještě pár dní na to prohlédnout si jeho domácí i zahraniční tvorbu. Vůbec poprvé vystavuje Krajská galerie výtvarného umění ve Zlíně práce malíře Antonína Sládka. Většina děl pochází ze soukromých sbírek z jeho pozůstalosti a nabízí návštěvníkům retrospektivní pohled na průběh umělcovy tvorby. Antonín Sládek se narodil v roce 1942 v nedalekých Huštěnovicích. Velmi významně ho ale ovlivnila Praha, kde studoval na Vysoké škole umělecko-průmyslové v ateliéru Aloise Fišárka. Druhým osudovým městem se pak pro něj stala Paříž. Antonín Sládek byl malíř, který zastával v Tvrdošíně polohu, řekněme, klasického malíře. Měl rád klasická témata,
krajinomalbu, portréty, zátiší a podobně. Nebyl to žádný experimentátor, neměl rád abstraktní umění, ani třeba informel, který v těch 60. letech byl populární. Velmi charakteristické jsou pro Sládka portréty a figury. Hlavním námětem se proto často stávaly ženy, které uměl zachytit velmi osobitě a intimně. Inspiraci nacházel téměř na každém kroku. On nevyšel ven bez svého skicáře, z kterého potom vycházely jeho obrazy. Velice rád pozoroval ulice, kavárny, hospody a lidi, návštěvníky, kteří se v tomto prostředí pohybovali. Ve svém díle tak zejména dokázal zachytit krásně tu atmosféru, řekněme, hlavně 90. let a pozdějších, tom přelom kolem roku 2000, toho kulturního pražského prostředí. Antonín Sládek se věnoval také užité tvorbě, kdy v 70. letech minulého století pronikl mezi špičkové tvůrce filmových plakátů. Čas od času se ale pouštěl i do ilustrací. Pozoruhodné dílo autora, který by se v letošním roce dožil 75 let, bude ve Zlíně k vidění už jen do 12. března. 7. března jsme si připomínali 167. výročí narození prvního československého prezidenta T.G. Masaryka. Jeden z pietních aktů se uskutečnil také ve Valašském Meziříčí. Státní hymnou v podání pěveckého sboru Basové G místního gymnázia zahájili ve Valašském Meziříčí slavnostní akt věnovaný 167. výročí narození prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. 7. března se u pomníku v parku Botanika sešli představitelé města, Sokola, příslušníci 7. mechanizované brigády Hranice, veřejnost a zástupci oblastní organizace Českého svazu bojovníků za svobodu, která vzpomínkový program připravila. Naše organizace pravidelně má zhruba 98 až 100 členů. Tvoříme třetinu členské základny celého Zlínského kraje, protože ten má něco přes 300 členů a v rámci republiky patříme k největším organizacím. Velmi příjemně nás překvapilo, že přes nepřízeň počasí byla tak velká účast. Velice nás potěšilo, že studenti gymnázia nám přišli zaspívat zpívanou hymnu, což je asi to nejkrásnější. A zejména, že se nám podařilo získat mladé lidi pro účast na takovýchto vzpomínkových akcí. Hlavní projev přednesl student Karlovy univerzity Vojtěch Zetek, absolvent Meziříčského gymnázia. Masaryk byl schopen a ochoten jít proti proudu, postavit se zavedeným představám a pořádkům navzdory tomu, jak hlasitě po něm ostatní křičet. Masaryk celý život věřil v práci, poctivost a sebezdokonalování. Masaryk měl k Valašsku velmi úzký vztah. Právě tady v podstatě na Valašsku začala jeho, řekl bych, mezinárodní anabáze, jeho cesta za prezidentstvím, zatím, že ten stát vůbec vznikl, neboť byl zde díky hlasům zdejších občanů dvakrát zvolen poslancem Říšské rady a s tím mandátem poslance mohl potom vystupovat i v zahraničí a řídit tu akci k rozbití Rakousko-Uherska. Slavnostní atmosféru setkání umocnilo vystoupení komorních žestů. Děkuji vám, že jste sledovali magazín ze Zlínského kraje. Přeji vám příjemný den.